Ahoj lidi, ahoj všichni ostatní. Já jsem Dvorda a vítám vás u dalšího videa ze hry Farming Simulator 22, konkrétně z mapy Department Hout Baileron. V Hout Baileron je 1. březnový den. Já jsem zastavil čas, abych vám tohleto všechno mohl vypovědět. Pardon, já se přepnu takhle, víte, že to mám radši. Jak vidíte, máme tady pořád bílo a minimálně do 9, tady nahoře, jo, bílo bude. Každopádně máme tady nějaký zakázky, který bych rád začal plnit, něco, myslím, že vlastní techniku do tohohle dávat nebudem. Prostě tam pošleme ty vypučený, jak to stojí, co to stojí. Zakázky nás už neživějí. Chcem jenom prostě, aby to fungovalo. Tak. Jenomže polní práce... Jo, polní práce. Ano, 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 ano. Polní práce nás čekají tady. Tady na 92 máme trávu. Tam jsem říkal, že bychom chtěli dát cukrovou řepu a na 7 máme tady trávu, tam bych chtěl, aby zůstala tráva. Jednu tu louku sklidíme na siláš a jednu na seno. No ale obávám se, že v tomto případě jediný polní práce, který se dají dělat, je stavění sněhuláků. Upřímně, pokud chcete zanechat nějaký trvalý odkaz příštím generacím, tak stavění sněhuláků je ztráta času. Vím to z vlastní zkušenosti. No. Chtěl jsem, aby po mně zůstaly nějaký trvalý hodnoty a nezůstaly. No. Tak doufám, že má videa na YouTube vydrží o něco déle. Tak máme tady 3 Tatry už, tahače a 4 návěsy. Takže hele, vemem CL-ku, vemem tadyhle CL-ku. Odpojíme ji od návěsu. Sednem si dovnitř. A zkusíme couvnout pro cisternu. A to bylo moc možná už. Jo, tak to jsme... Tak, pecka. Máme připojeno, nebylo to ideální, vpravdě, že ne. Tuhle tu cisternu jsem pořídil před minulou epizodou a pustíme čas, ne, nepustíme, já chci udělat něco jinšího ještě. A v podstatě ta cisterna projede všude, jo, tradiční cesta vody, jak tomu říkám, takže vodu je tady potřeba doplňovat furt, každý den, skorem, já to radši dělám každý den. Tak prostě ta cisterna s tímhle nemá problém. Jo, takže jedem a já nám pustím čas, ale co udělám je, že lidičky, já to prostě stříhnu a budu si tady dělat svý normální práce a potom v okamžiku, kdy tenhle blázinec roztaje, myslím to bílý nadělení, no tak jdeme do polních prací, máme toho až je, jo. Protože na tu 92 bych opravdu rád dostal cukrovou řepu a to je potřeba tam dávat v březnu, no jasně, dobře jsem to věděl. Hele, kravín, kolik nám toho spotřeboval potvůrka.
Tak to já ho tady odsaď vyvedu. On se tady nevytočí, on má tak příšerně malej rejt, chudák. Tak a bude to druhá cesta vody s tím, že jedeme zvířátka. To znamená stáje. Jedem. Tak a lidičky, já to tedy takhle střihnu. Takže zatím. Neplánovaný, ale vele důležitý vstup lidičky. Já jsem se rozhodl, že zase budu utrácet, jo. V minulý, nebo předminulý, ne, v minulý epizodě jsem říkal, že jsem si sem přitáhl jeden modík a rád bych ho teďka vyzkoušel a myslím si, že teďka k tomu budeme mít i příležitost. Takže počkáme, až tady náš zaměstnanec nám tak nějak zastaví bez vad. Tak a jdeme nakupovat. Chci vyzkoušet vlečku, prostě teda vlečku, no návěs. Hele, tady ten. Street, jo, design. Design mu dáme. Jo, takhle. Odrazky, hlavní barva, ale no tak. Už jsme o tom tolikrát mluvili. Hele, šup. Použít. Designová. Použít. Barva rávku. Tady není chrom. Není. Poznávačku musíme nějakou vymyslet a vymyslíme. Nula osm šest DV. Takhle. Jo, zadní strana určitě olivová zelená, ale kde pak? Mezerník. Tak. 60 kubíků, chci vidět, jak se s tím Tatra popasuje. Za 30 tisíc necelých lidí. To musím vyzkoušet prostě. Ano, já teď si vypnu motor, no tak. Věřili byste tomu? Já jsem chtěl udělat tohle. Takhle si sednout dovnitř a ukázat vám, jak jsem se zatím naučil couvat na zrcátka. Že hodiny strávené v Eurotrucku nebyly investovány nadarmo. Tak a teď vůbec nevidím, kam jedu teda. No, hlavně jedu blbě. Hele, já asi vystoupím. No, tak to teda bylo. To bylo, no, to vůbec o tom nebudeme mluvit. Tak, jo. Jo. A Tatra bude mít první úkol, akorát teda musíme najít tu druhou, abych věděl, co vozí. Tohodle ne. Prosím tě, ty jeď. Tak. Já než se tam dostanu, to je pořád něco. Ne, to jsem nechtěl, já jsem chtěl k ovcím voda. Jedem. A tenhle poveze, no je, ten jede pro hnojivo, no. Já chci Tatru. Tatra vozí sojové boby. Tak, Tatra vozí vodu. Tohle není Tatra a vozí mléko. Tatra vozí jabka. Tatra vozí močůvku. Tatra vozí mrvu. A Tatra poveze oves.
dvě jízdy tady ze zhora a poveze to do Veggie Palety Inn. Jedem. 3 minutky 6 vteřin. Dobře. Tak, co tu máme? Něco neorganizovaného ještě? Někde se někdo fláká nebo tak něco? Ne, stůj. Moje chyba. Zaparkovat, no jistě. Použít. Teď chci, abys odvez standardní cestu prostě. Statek 3, dřevo do paleťárny. Jeden. No 8 minutek, jo. To si děláš srandu, kámo. Vsadím se, že to bude rychlejší. No, prosím, 2 minutky. Stát. Obilný mlýn, tam už nic není. Já si teďka nemůžu vybavit, jestli jsem ho poslal tam odsaď. Jo, už tam nic není. Takže... Hele, uděláme to takhle, odjeď odsud, stůj. A odvez mi, prosím, z malé pekárny do lisovny, teda do lisovny. Můj bože, domů ty sila. Tyhle ty věcičky, ale oběť to, určitě to oběť. Nepřeskakuj to zábradlí, neudělalo by ti to dobře. Tak, pecka. Ten si jede pro hnojivo, ten vyklápí sojový boby přes voj, ten jede s vodou, ten jede s mlíkem, no hele, no ten dovez, jasně, stojíme a dáme ocet a tohle to povezeme do velké mlékárny. Ano, vím, že to tam nepatří, povezeme to tam, jedem. Jasně, oho, kámo. Močůvka 16. Jo, tohle to musíme vypnout, protože to se samo vypnout neumí. A odstavíme to tady. Vidíte, já se chci proklikat k tomu novému vlečňáku. A vůbec mi to nejde, tak máme čas. Hele. Jo. No a jestli zvládne tuhle zatáčku, tak to bude pecka. Kamže chceš zahybat? Máš přehozený blinkry, ne? Viděli jste to? Máte ty za sebou. Tak, hele. Teď to musí odevřít, jasně. A hrneme to tam. Pecka. A je to spojené. No jasně. Ale má to přepážky. Dobře. Přepáčky jsou strašně důležitý. Kdo neví proč, tak by si měl něco tady přečíst o fyzice a o zákonu setrvačnosti. Ale to vypadá dobře. Jedem dali mi pecka.
Ale tak to zaplachtujem. Co na to řekneš? A 7 minutek k bodu vykládky. Ale zatím to vypadá dobře. Ještě zkontrolujeme blinker? Jo, on má přehozený blinkry. Ty brďo, když už najdu konečně vlečňák, který se mně líbí a vejde se sem, tak má přehozený blinkry. Dobře, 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 budu dělat, že to nevidím, jo? Tak jo, hele lidi, máme 7 minutek, já to stříhnu, takže zatím, ježíš. Tahač bude zahybat doleva a návěs doprava. Já se asi usedavě rozpláču. Stojí statek 4. Jo, on tam chvilku počká, teďka tady to bude děsně zajímavý. A já si pro tuto zvláštní příležitost asi posloužím bodíkama. Asi jo. Stojí palety in. Chvíli počká. Protože to je. A já měl takovou radost, lidi. Takhle, neže by opačně fungující blinkry byly nějaká závada, jo, ale pána Beka. Tak tady je to hodně, hodně kulatý, no, nebo spíš špičatý, ono to jinak nešlo udělat tady. I když možná, jo, mohl jsem to vzít, to by vyšlo, jako myslel jsem tamhle dál a udělat průjezd mlýnem tady v obráceně, ale ono by to vyšlo na stejno, ono je to bůřt. Toč to, toč, toč, toč. Závoru. Na poslední chvíli, no. Vysypáváme, pecka. Dobře. To je jedno. Prostě našel trigger. Jo, a pokračuje, a ne jako ty 815, že se jim to musí říkat. Závodu. Dobře. Teďka se ještě prošmejkneme tady tím bludíšťkem. Jo. Úplně v pohodě. Vypínáme bodíky. Jdem to proskákat, co tady máme. Chvílema to tady na nás hulákalo, spoustu věcí. Dobře. Takže palety, ne. Palety budou tady. Určitě, hele. Palety out a jedeme. Do obilního mlýna. Nebo... já do obilního mlýna, ano. Přesně. Ten zatím počká. Ten už skončil. Ten se jede zaparkovat. Ten veze druhou a poslední várku, pecka. Jo, skleníček. Hele, začínáme dělat skleníky. Skleník 3. Jedem. A jed se doplnit předtím, no. Jasně. Ale mě napadlo, jestli by jim nemohl udělat parkovací bod tady společný nějaký.
moh. Rozsvítíme budíky a jedem. Hele, a tamhle klidně až takhle vevnitř. Tenhle. Tak. S4 BGA parking. Vypnem bodíky a zaparkujem to. O, jsem se nějak rozjel. Tak to takhle opravíme, hele. Čup. Jedem. Nejedem. Jedem. A budem tam za 3 minutky, ale na to už čekat nebudeme, to už jsme dneska jednou viděli. Takže lidičky, já stříhám zatím. Ne. Hezky to jeď zaparkovat, jo? Pecka. Tak. A my jdem nakupovat. Rozhodl jsem se, že se plácnu přes kapsu. Stáhnul jsem si tadyhle modík. Helejte, co to všechno umí. Jo, ono to umí ještě silnější motor. No tak to jo, to se plácneme přes kapsu 2x. Hlavní barva, no že váháš. Designová barva, že váháš. Tuhle bychom mohli nechat. Ne. No, jasně, že to koupíme. Tak. Máme Kroneo. Pecka. To je krasavec. To? Dobře, vlezem dovnitř. Ne, vlezem ven. Pustíme si tohle vypnem, ale nejdřív musíme na statek lidi, jo. Takže ze všeho nejdřív, kámo, nebo moment, jak bychom to udělali, hele, 92 hodíme na seno, jo. To uděláme. Raz, dva, tři. Na souvrati, určitě na souvrati. Nebo na řádku začnem. Na souvrati. Ne, určitě ne, 3, takhle, tak. A... Ještě jinak. Začneme tady. Víte co, lidi, nebudem to komplikovat. Jedeme na statek. Tak, a co naše zakázky tady? Jak nejsou, no hele, už jsem se chtěl leknout.
Tak hezky si to setřídíme, pole jedna hnojení. Páni, my tady máme hnojeního, ale teda hodně hnojeního. My tady máme hodně hnojeního. Takže... Přijímám pole jedna. Pole jedna, jestli pak jsme tam už byli. Hnojení, jasně. Nakládka, statek hnojivo, jasně. A tady to je pole jedna, pustit kurz play, jedem na prvním bodě, jasně. Octavia to zaparkoval, jasně, pojďme to proskákat. Obilný mlýn, palety tam jenom zahučely, jo. No pecka. Takže kámo, vemeš to ještě jednou zpátky. Ach. Skleník, ne, syrup out a budeme to vozit do multisila. Jedem. Ty nic. Tohle je v pohodě zatím. Jo, pecka, jedem. Močůvku. Jedem pro močku, budeme ji dneska potřebovat hodně. Děláme zakázky na hnojení. Tak, jedem. Tohle to chvíli počká ještě. Páni! Tady tomu fungují blinkry. Budeme zahybat doprava, opravdu. No jo, pecka. Kolik, 4 minutky ještě, jo? Hele, kam jedeš? Jo, dobře, on už se natankoval. Pecka. Jede na jedničku, tam bude za 3 minutky. No a to je tak všechno. Hele, takže jdeme pobrat ještě nějaký zakázky. To je jenom na hnojení. Jako vážně. Jo, tak budeme dneska jenom hnojit, no. To nevadí, to je taky dobrý. Jo, a já pustím čas. Takhle, no. To jsem myslel, že těch zakázek tam bude víc a jiných. To nevadí. Vteřinek, dobře, posečkáme. Když už jsme tak u toho, jak dlouho nahráváme? No 30 minutek, no to nám to zase odsejpá. To nám to zase odsejpá. Tohle je perfektní. Levej blinker a hrc to doprava, jasně. Oh, pardon. No, jede statečně, no, hod je to dělník a ne závodák, že jo. Tak, tady 40 vteřinek, dobře, počkáme. To budeme hnojit to velký vpravo?
Asi jo, člověče. No tak to se taky projedem, dobře. Ale tak já ty zakázky zase srovnám takhle podle výtěžnosti, jo? Dvacet minut předpokládaný čas, no pecka. Tak, vteřinka, pustit kurz play, puštěn. Ale já jenom doufám, že tady tomu jdou dát úzký kola. Vím, že nemusím, ale chci. Stojí statek 4. Úzké, jo, hele, pecka. Tak, nakládka. Přijímačka 86, přijmout. Pole, tadyhle 86. Statek hnojivo, ale out. Hnojivo. A trasa by tady taky měla být. Tohle ne. Tohle ne. Tady jsou trasy. 86. Hnojení. Nahrát. Tak. Pustit kurz play. Na prvním bodě jedem. Tak, pecka. Chci udělat pokus. Jo, ale takhle ne teda. Takhle ne, dvrdíku, takhle ne. Ale tohle to tam asi nepřipnem, co? Tohle ne. Sakra. Úspora času. To jsem fakt zvědavý na tohleto. Hele, měli bychom dokonce na té, to je sedmička, že jo? Sedmička. Sekačka 9M, to je ono. Nahrát, aktivovat. A teď se musíme akorát podívat, široký rozptyl. No jo. Rozložit. Ne, já potřebuju rozložit tohle. A vybraný změnit velikost balíků. Z
150, to je v pohodě. Jo, přepnul pracovní režim, rozptyl pokosu. Pokos vlevo, pokos vpravo, široký, rozptyl pokosu, zabalíme to. A jedeme na pole 7. Kde pustíme kurz play na prvním bodě. Ne, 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 ne. Určitě. Moje chyba. Moje chyba. Hele, takhle, já tě odvedu, jo? To bude asi nejlepší. Škoda, že nemáme taky v barvách ten list na balíky, no. Pecka, 2 minutky. Dobře, počkáme. Hele, tady statečně hnojíme jedničku, ještě 20 minutek hnojit budem. Ale no tak. Stát. Moje továrny, malý cukrovar. Malý cukrovar, out. Jeden. Tenhle nic zatím. Jo, tohodle pak odešlem domů, to ale vydrží. Na, pecka. Skleník 2. Ještě jo. Pecka. A skleník 1 a máme z krku vodu. Dobře. Velká mlékárna. Out. Multisilo. Jedem, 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 jedem. Takhle, hele, pecka. A tady musíme nakoupit. Močůvka. Tak. Ten zatím počká. Nebo nepočká. Hele, jedem. Tak, ten veze druhou várku. Ne, ten si jede teprve pro druhou várku, jo. To je přes Aljašku. Tak. Jo, my to takhle musíme, dobře. Hele, takhle jo. No, já myslím, že jo, lidi. Aha, tak ne, tak úplně koukám. Dobře.
No, tak tohle jsem zvědavý. A teoreticky by to jít mohlo. Když tak to pak dopozbíráme, no. Vůbec nemám tušení, jak to bude či nebude fungovat. Tak a tady máme tady Kejse. Jo, ten už taky se zapojil. Tady jsme taky zapojení. Tohle to odvezeme ne do Multisila, ale do Lízátka In. Ale pojedeme přes Lízátka Out. Tohle zatím nepojede nikam. No, tohle. Ten tam odvez sojový boby, nevím proč. Já už vím proč, no. Ale no tak, jedem, prosím, se zaparkovat. Hele, já tam mám někde to parkoviště, tadyhle. S4, jeď. Skleník in, pecka. Jeď. Sem. Pokračuj. Ne, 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 nepokračuj, stůj. Jeď přes Velký cukrovar, určitě. Jedem. Já jsem ho zastavil na blbém místě, no. Moje chyba. Tak ten veze tu močku a ten jede pro mrvu a já to lidi stříhnu, takže zatím. Můžete vidět, že růžové balíky nebo počet růžových balíků stále stoupá. Ty nedodělky na těch krajích tady nevím, jak to dopadne. Hele, to bychom se vlastně mohli podívat, kdybychom si takhle nějak zobrazili, hele, on by to měl pobrat při souvrati. Uvidíme, uvidíme, ne, ne, necháme to koňovi, má větší hlavu. Tak, co tady máme dál? To je co tohle? To je case! Hnojíme, pořád tu 86. A Proxima se nám tady jede doplnit. No jo. Ta jednička je opravdu velký pole, tak. Co tu máme dál? Ten jede do skleničku ještě jednou, jasně, ten tady stojí a asi se bude opalovat. No jinak se tu nic ne... hele, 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 hele. Velký cukrovar. Tak a teďka to vypne takhle jasně. Tak a my, kámo, teďka jedeme sady třešně. Olivy, out. Multisilo in. Ne, džemy a sirupy. Jedem. No hele, akorát nám dovezli tadyhle znova mrvu. Tak ji vysypem. Proxima statečně odjíždí. Jo, ono to, tady to umí jenom doprava sypat, no. Tyhle ty 815, no. Je to škoda, ať to je jedno. Jo, tam se nám to nevejde, no jo, no. Tak stůj. Nevejde, no. Hele, kámo, nestůj, odjeď. Tady se budeš akorát motat.
No, 31 minutek, no. Dobře, 32. Lidi, já to zase stříhnu, jo, aby jsme toho stihli v téhle epizodě víc. Takže zatím. Do práce se zapojil další stroj, hlavně aby se nám tady nemotaly ty balíky. A budeme to zase vozit kvasit. Budeme to vozit na uskladnění k Žardénovi. To je taky náš kamarád, akorát o tom neví ještě. I když my bychom to mohli vozit. Proč si nevzal tenhle? Lidi, myslím, že vím, kam to budeme vozit. Jo, překvapko. Takže já, tahle, víte co, projdem to, co se tu děje a neděje. Jako neděje se tady teďka už celkem vůbec nic, jo. Tadyhle vezem nějaký červený bobule a tohle vypadá jako brouci, ale všichni víme, že to nejsou brouci, že jsou to olivy. Jasně, že spustím motor. Pomůže to nějak výrazně, hele. Zkusíme to, jo? Utrousíme něco. No, páni. Takže zase couvneme, aby jsme tady nepřekáželi hnojařům. Hnojitelům. Tak, ten tady jezdí, já nevím, jak dlouho ještě. Hele, 23 minutek ještě. Tady hnojitel Case se byl doplnit, protože mu došlo hnojivo na té 86, nebo je to velký pole. Tak a hnojitel Proxima tady dokončuje jedničku. 39 vteřinek. Pošleme ho někam dál společně. Jasně, ukecali jste mě. Já vím, že bych tu zakázku asi už mohl pozbírat, že už asi bude hotová. Je hotová, že jo? No jasně, že je. Nic, tak ho to necháme dokončit. Nám na nějakým tom hektolitru hnojiva nezáleží. Možná jo, no, ale tak. Hele, víte co, dokončujem. No, úplně prďácky. Dobrý. Hele, ale teď už vyloženě plejtváš. Opravdu. No, pecka. Takže sbíráme pole 1 a jedeme na pole 77. Přijímám. Pole 77. Hnojení, jasně. Na prvním bodě 77. Budeme jezdit po celé mapě jak blázni, ale to je jedno. Hele, akorát bych byl rád, kdyby. A tak ať si nabere u všech všudy, vždyť je to jedno. Ne, vlastně 77 bude tam někde u nás, pozor. Hele, to je někde tady, tutově. No hele, 73, 75. Jo, tadyhle. No tak to ať si dojede, ježíš. Kolik, 3 minutky, pecka. No lidi a. Hele, co to máme naloženýho? Stůj, vylož to. Chci vědět, co to je. A, to bych na to nesměl šlapat. Fazole, jo. A my neumíme vyložit fazole, nebo co? Otřes. Vstyď se. Tě někam zahodím asi. Tak ne. Hele, kámo, já myslím, že se můžeš jít zaparkovat. Asi jo, člověče. A ten jede na malý man, dobře. A tohle taky pošlem parknout, ať nám tu nezaclání. Jeď. Ještě furt jsem lidi nepřišel na to, kam dát tu novou myčku na co mi doporučil Josef. Nevím. Myslel jsem, že na to přijde, ale ono
takhle, mohli bychom jí dát tadyhle místo toho trávníku. Jo, že bychom měli dvě myčky vedle sebe. Statek balíky provizorní by se umázlo, stejně to necháváme u Jardéna ty balíky, i když teďka budeme ponovu. Já fakt nevím. Schováme vodíky. Nevím, najdem si tadyhle, hele, tadyhle toho. A já to zase stříhnu. Takže lidičky, zatím. Tohle sice vypadalo jako naprosto fenomenální nápad, ale já to pak ještě jednou projedu traktorem, no. Takhle, možná, že jsme vyrobili pár těch balíků, ale já nevím. Teďka máme tady blokovaný dva stroje, ten Krone couvá, jak když chce a nemůže s tím lisem. Já myslím, že to zrušíme tohleto, nebo takhle, já ho to teďka už nechám dojet. Ale že to není ta pravá cesta, tohleto. Tak, tadyhle se pustilo na... Ne, tady. Jo. Tadyhle dohnojíme to další pole, to bylo nějaký to 77, že jo? No jo. Tak, tady máme zaparkováno a tady budeme za chvíli přistávat. A to vám potom právě ukážu, co, kdy, kde a jak. Ale na to se lidičky odstřihnu. Takže zatím... Lidičky, pojďme nakupovat. Mě trošku mrzí, Josef se tak snažil s tím, že mi doporučil ty mody a já jsem prostě nenašel způsob, kam najít, teda kam umístit myčku. Ale Josef mi doporučil ještě tadyhle toho Fenta. Tak jo, hele, necháme ho, dáme mu silnější turbo, jasně. Nastavení kolt necháme, tadyhle necháme Stardart. Nevím. Spiegel. Standard. Base color, jasně, ale tadyhle můžeme udělat dvordovou. Hele, dvordová. Barva rávku, ale no tak. Dvordová. Jo, tady to už nejde. Tak co ještě? Časíčko, neumíme. Ale mohli bychom udělat, teda když už jsme... Ne. Jo, pecka. Grill si obarvíme, jasně, bez obarveného grillu to nedáme. Modrý komín, no jistě. Chrom, jasně. Hele, v modrý a chromu to vypadá naprosto fenomenálně, jo. Aspoň teda podle mě. Tak. Ne, bez, já tě dám bez poznávací. Všichni musí mít poznávací značku. Tak kolik za něj dáme? 374. Já myslím, že tohle se nám vyplatí hodně. Hele, jdeme do toho. Dokončil práci. Teď mi tady bude svítit tohle. Proxima dokončil práci. Nemůže Proxima chvíli... To jsem nechtěl Proxima chvíli počkat. Když tady teďka... Chci udělat takhle. Jo, hele, tak si uděláme takhle fotku, jo. Pecka. A pošleme to na statek. A pak se začneme starat o Proximu. Nedočkavej. Kámo, statek 4, prosím. Máme tam pro tebe práci. Krásný zvuk, krásný. Blinkry fungují tak, jak mají. Pardon, tak, jak mají.
Jo, zahýbáme doleva, jedeme doleva. Já to teďka budu kontrolovat radši. Co to je tohle? Jo, tadyhle je Proxima. Dobře, lidičky, já to střihnu, jo? Nějak nám běží čas moc. Takže zatím. Kravaťáku, kravaťáku. Hele, no takhle. Myšlenka to podle se nebyla špatná. Provedení nám nějak pokulhává. Ale to je prostě čert, hele, tady nám zbývá, já nevím kolik, asi 4 minuty, no jasně 4 minutky. Takže tohle to dovalím pak, pokud jste si všimli, tady už stojí připravený ke všemu náš nový fentík, připojíme za něj ten list na balíky, Hergot mě to dneska jde, list na balíky a bude. A já jsem chtěl ještě něco udělat. Úly. Úly, úly, úly. Úly postavit, ale úly postavíme na té 92. Až tam pojedem. Teďka tady Krone modrej, kde je tady, dokončí tohleto, odevzdá slušně list na balíky Fentíkovi a pojede sekat seno na tu 92. Jo. A teďka jde o to, jestli máme nějakou obracečku. Kultivátor, no, nemáme. My nemáme obracečku. My nemáme. Řádkovačku máme, no. S tímhle tam budeme jezdit týden. Dobře. Dobře, tak pak juknem na nějakou obracečku, jo? Hroznová technologie. Já nechci hroznovou. Hele, obracečky. Kolik? 17 metrů. Nejde obarvit. Nejde. Tak to asi nebudem kupovat. Moment, jiná obracečka. No, tadyhle to už je 9 metrů. Ne, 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 ne. My potřebujeme něco většího. Hele, a co tohle? Nejde obarvit. Nejde obarvit. Nejde. No vidíte to, lidi. Takže, hele, tohle ještě nějak vymyslíme takhle. Ono stejně bude jedna za chvíli, jo. Takže já teďka přemýšlím, jestli to tam necháme přes noc na té 92, nebo nenecháme to přes noc, jo. Ale každopádně se ještě přihlásím. Takže zatím. Lidičky, přistáli jsme. Budeme skládat balíky. Jsme na trojkovým BGAčku. Já jsem původně chtěl to zaparkovat ty balíky do té silážní jámy. Ale pak jsem si říkal, hele, necháme to bejt, já teďka zkusím takhle nějak vofafrničko. A už zase jsem to pohnul moc. Vofafrničko couvnout takhle k tadyhle k temu. A začneme vykládat. Tak. Ne, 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 ne. Uf. Se mi to najednou žvejklo a nechtělo to spolupracovat. Ještě to tady nemám úplně obkroužený. Udělal jsem jednu trasu hnědou.
To znamená obousměrnou jednocestnou. Hele, a jedeme teda zase na pole 7 na sběr balíků. Jedem. Tak, co tu máme dál? Nic, nic, nic. Jo, ten jede vysypat ještě, co jsme našli ve velkém cukrovaru. A pecka. Já jsem se rozhodl lidi, že budu, nebo respektive to pole 92 obsloužíme zítra. Kde jsi to takhle upatlal? Jedeš s tím do myčky? Čup. Strašný. Ten si jede pro hnojivo, no. Dělá a pojede na jedenáctku. Hele, a tenhle ten začal podle mě smysluplně uklízet. Ten strašlivý hokej, který tady po sobě nechala ta... nechal ten Krone. Stojí multisilo in, já vím, no. Tady nejedem, jo, tady jsme dokončili, tady jsme na 48. Opravdu dokončeno. Opravdu. Sbírám. Přijímám. 29, 29. Hnojení. Ani omylem, jo. Kde je 29? Tadyhle. Ježiš, my nemáme ještě vypočítat. 29. Uložit. 0,29 hnojení 42 m. Kdo neví, co znamená to m, tak je to metry. Tak. 40, ne 29, 29, 29. 29 vordíků. Takhle. Hele, pecka. Jedem. Pustíme kursplay potom. Tak. Co tu máme dál teda? Už asi nic moc. Jo, ten jede zase na tu sedmičku, no ještě tam 4 minutky pojede, no. A tam nám přistál velkej někde. Jo, jasně. Takže velkýho pošleme, nebo odvezeme, ale to si udělám za kameru, já ho jenom chci takhle, aby mi tady nezacláněl. A tamhle jdeme pustit. Ale no tak, co to je? To je jako vážně. Ty brďo, co to bylo? Ale tak to zkusíme takhle udělat víc. No to je jedno, jeď prostě. Ty. Asi potřebuju tu velkou. Minul jsem dveře. Stojím na... Dobře. Budu potřebovat tu velkou myčku. Tadle ta... No jo, ale kam jí dáme? To o tom už jsme mluvili, co? Dobře, takže tohleto si taky zaparkuju, potom vypnem bodíky. Co tam máme dál? No hele, asi nic moc už. Dobře lidi, já myslím, že to zase můžeme vesele stříhnout. Až najdeme někde něco, co jede. Jo, tohodle, hele, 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 hele. A takhle s tím UFO tam nahoře, jo? Nevidíte UFO, takhle, jo. Jedeme se prohlídnout, kde přistává UFO. Takže lidičky, zatím. No, máme tu další 3 balíky a obávám se, že poslední. Hele, pojďme to teda spustit, ať si je vyzvedne. On se pak ozve, až nebude mít co dělat. Jinak to máme všechno parknutý. Hele, ten si jede z 96 pro hnojivo. Ten tady dokončuje tohle. To já vypnu trolej. Frajeři jezdí bez troleje.
No, z toho už další balík nebude. Pecka, tohle to tady paběrkovat fakt nechci. Takže vemem to na S4 myčku. Jeden, prosím. Tak. A Proxima hnojí, hnojí sedmdesátku. Jasně. No ale ono bude, nebo bylo čtvrt na čtyři, takže nevím, no možná ještě, počkej, kolik nám tam těch zakázek zbývá? Je. A taky musíme pohnojit tu sedmičku. No, pěkné, pěkné. Tak teďka doskáčem tady k tomu. Tamhle si hrdin je dojeden pro ten poslední balík, odvezem to na trojku. Jale jedem. To bylo hloupý. Hele, tak ho. Já nemám nejmenší tušení, kudy bude chtít jet. Prostě jeď s těma balíkama. 5,5 minutky, no. Na to ale čekat už nebudem. Tadyhle já si dokončím to hnojení. Umeju nového fentíka. Ten 4,5 minutky pojede, no. Já už další pole začínat nebudu asi. ...25 minutek. Dobře lidi, já myslím, že tohleto můžeme směle stříhnout. Nebo respektive ukončit. Takže díky moc, že jste se na tohleto videjko dívali. Pokud se vám jenom trochu líbilo, tak mu prosím, prosím dejte like. Pokud ještě nejste přihlášeni k odběru mého kanálu, tak se prosím přihlaste, věřte, že mi to udělá obrovskou mega radost a hrozitánsky mi to pomůže. No a mějte se zatím krásně, pište třeba básně, nebo ještě lépe, pište raději komentáře k mým videím. Ta videa pak můžete nazdílet, aby si ty vaše komentáře mohli přečíst i vaši přátelé a kamarádi. No a při té příležitosti by se koukli na to moje video, jasně. A já se budu těšit na vás, na vaše přátelé a kamarády u dalšího videa z této, nebo z nějaké jiné mé série opět naschledanou. Ahoj.